tu situaci vidím tak, že bych ji možná zhrnul do jedné věty. Že bych vzkázal soukromé firmě, která v minulosti monopolně zajišťovala veškeré elektronické agendy SÚKLu, že časy, kdy stát a státní firmy sloužily jako dojná kráva některým soukromým firmám, jsou pryč. Musím říct, že tak, jak jsem byl informován panem ředitelem, tak průběh jednání s touto firmou nemohu nevnímat jinak, než skoro jako nůž na krk státní instituci, jako vydírání, kdy o pokračování podpory servisu těch elektronických agent bylo touto firmou podmíněno zároveň současným podpisem uznání jakýchsi historických autorských práv, které nejsou vyčísleny, které nejsou definovány a které se údajně ze strany této firmy mohou šplhat až na stovky milionů korun a které SÚKL nemůže uznat a musí o nich rozhodnout soud, tak myslím si, že tento postup je prostě nepřijatelný, SÚKL na tento postup nemůže přistoupit a musí situaci řešit jinak. Byl jsem informován samozřejmě, že tato situace poměrně výrazně komplikuje život zaměstnancům SÚKLu, kteří tyto agendy a tyto činnosti museli řešit alternativně. Nicméně důležitá informace pro české pacienty, české lékaře i lékárníky je, že SÚKL plně funguje, že není jakkoliv omezen ve své efektivitě a jediná věc, kde jsme zaznamenali problém, který se mohl dotknout pacientů, to je otázka léčebného konopí. Jsme vyřešili již před vánočními svátky, tedy mimořádným opatřením Ministerstva zdravotnictví, kdy léčebné konopí je možno předepisovat na recept s modrým pruhem. A já mám dobrou zprávu pro pacienty, že SÚKL v průběhu příštího týdne spustí alternativní elektronické předepisování léčebného konopí jinou cestou do konce příštího týdne. Já děkuji pracovníkům SÚKLu za to, že se s touto situací vypořádali. Chápu, že to není jednoduché, ale plně rozumím tomu a plně podporuji to, že státní instituce se takto nemůže nechat vydírat a nemůže sloužit jako dojná kráva. Děkuji, pane ministře, a prosím pana ředitele Blahutu. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás i já informoval o informační schůzce u pana ministra zdravotnictví. Já bych chtěl na úvod sdělit, že některá tvrzení některých sdělovacích prostředků o tom, že Státní ústav pro kontrolu léčiv je paralyzován, ohromen a zaslepen, není pravdivé. K tomu se ještě dostaneme dále. Od svého nástupu na ústav jsem řešil nepřiměřenou, zatěžující a dlouhodobě budovanou závislost na jednom z dodavatelů v oblasti informačních technologií. Nabídka, kterou v rámci veřejné zakázky předložila na základě opakovaných výzev dodávající společnost, je nepřijatelná z důvodu přemrštěné ceny a z důvodu odložené účinnosti smlouvy, která je spojena s podmínečným uznáním nedoložených nároků. Proti těm předběžným opatřením Městského soudu se samozřejmě Státní ústav pro kontrolu léčiv odvolal a v současné době vyčkáváme dalšího rozhodnutí soudu. S výjimkou některých aplikací funguje ústav z hlediska zdravotnických profesionálů a českých pacientů naprosto standardně. Je to za cenu vyššího nasazení administrativní a pracovní náročnosti našich zaměstnanců. Na tomto místě bych ještě jednou rád zdůraznil, že bezpečnost českých pacientů a dohled nad pohybem léčivých přípravků na českém trhu není v žádném případě nijak ohrožena. Děkuji. Děkuji, pane řediteli, a prosím ještě pana ministra. Já bych ještě si dovolil učinit dvě poznámky k té situaci. Chtěl bych říct, že ta situace není nijak mimořádná, co se týče české státní správy. Bohužel tato vláda zdědila situaci, kdy velká část elektronické agendy je vázána historicky na monopolní firmy s velmi těžce vypověditelnými smlouvami, kde nejsou dořešena autorská práva. Nicméně takovou situaci, takový postup firmy, jakou byl předveden v případě SÚKLu, mi neavizovali ani mí vládní kolegové. Musím říct, že toto je unikátní a že opravdu v tom vidím snahu vzít si pacienty a SÚKL jako rukojmí. Nicméně ta snaha nevyšla a já jsem za to velmi rád. Já předpokládám, že vzhledem k tomu, že této firmě hrozí, že
přijde o 100 miliony korun, které si zřejmě představovala, že tímto postupem dostane ze státu a ze státní instituce, tak se v nejbližších dnech budeme dozvídat a budeme zaplavováni buď přímo nebo nepřímo zprávami, jak ta situace není vyřešena, jak je těžká a jak bez produktu té firmy to nepůjde. Nicméně prosil bych veřejnost, abychom to brali pod prizmatem toho, že jde o, řekněme, vyjednávací taktiku, která má stát donutit k ústupnosti. Já za sebe chci říct, že stát se bude chovat standardně a že bude hájit zájmy státu i daňových poplatníků. Děkuji, pane ministře, a nyní je prostor pro vaše dotazy. Prosím. Já jsem se zeptat, rozumím tomu správně, že ministerstvo zdravotnictví zde konstatuje, že není již SÚKL závislý na firmě Tronevia, jak doposud bylo řečeno. Pokud tomu tak je, tak nám sdělte, jakým způsobem jste se prakticky během jednoho měsíce stali nezávislí na této firmě, když jste doposud za vedení pana ředitele Blahuty této firmě zaplatili 30 milionů korun a dali toto jako doklad vládě, že má schválit v jednacím řízení bez uveřejnění dalších 50 milionů korun, protože bez této firmy nemůže SÚKL dále fungovat. Děkuji. Tak, jak jsem řekl a byl jsem informován, ta řešení jsou improvizovaná, jsou na koleně, je to na úkor zaměstnanců SÚKLu, nicméně pro pacienty a pro lékárny se ta situace neprojeví. Samozřejmě, že by bylo mnohem jednodušší, kdyby standardně elektronické agendy fungovaly, ale bohužel to možné není. Pokud pan ředitel chce dodat. Já bych se rád vyjádřil. Závislost Státního ústavu pro kontrolu léčiv na externí společnosti právě končí. Co se týče vámi zmiňované veřejné zakázky, my jsme po celou dobu zastávali stanovisko, že by bylo dobré se rozejít kultivovaně postupně s přechodem těch systémů pod plnou kontrolu Státního ústavu pro kontrolu léčiv. Zda tato skutečnost byla motivem pro vyhrocení té situace, to už nechávám na vás. Já myslím, že jsme odpověděli. Děkuji. Prosím tedy další otázku. Ano. Mě by zajímalo, podle mých informací Tronevia vytvořila jakousi integrační vrstvu pro všechny další aplikace, které SÚKL používá. Pokud tedy Tronevia zablokovala tady tu integrační vrstvu pro ty další aplikace, jak ty další aplikace tady fungují, když nemáte k ním přístup? Jedná se o to, že jsme schopni v poměrně krátké době obnovit webová připojení nebo rozhraní na ty aplikace bez využití té integrační infrastruktury, o které jste hovořila. Prosím, je další dotaz? Ještě doplňující? Ještě by mě zajímalo, co se týče té zakázky, kterou na podzim schválila vláda ve výši zhruba 50 milionů korun, jestli tedy ji ta Tronevia, společnost Tronevia dostane nebo nikoli, protože pokud tedy mluvíte o tom, že skončila ta závislost, tak se dá předpokládat, že by tuto zakázku vyhrát neměla. Já jsem v té své části briefingu sdělil, že společnost dostala dvě výzvy, reagovala až na tu druhou výzvu těsně před vánočními svátky a říkal jsem, že ze dvou důvodů nemůžu podepsat rozhodnutí o vyhodnocení té zakázky. Já to přeložím do jedné věty, čili ta zakázka nebude realizována, Tronevia už nedostane ani korunu. Tak, tím se to myslím dost vyjasnilo, prosím, další otázky. A nejsou? Ještě stále? Ano, prosím. Marcela Alfeldy, Lidové noviny. Chtěla jsem se zeptat, jestli jste v souvislosti s těmi ukončenými nebo zastavenými aplikacemi jednali s pány Benešem nebo Schneiderem? Na té otázce nerozumím, nejednal jsem ani s jedním z pánů. Ještě byla doplňující otázka Českého rozhlasu. Shodou okolností teďka skončilo také výběrové řízení na nového ředitele Státního ústavu pro kontrolu léčiv. Mě by zajímalo, kolik lidí se přihlásilo a kdo se přihlásil do tady toho výběrového řízení. Já bych vás opravil, výběrové řízení neskončilo, výběrové řízení probíhá, skončila lhůta pro přihlášení, nicméně vzhledem k tomu, že podle zákona o státní službě výběrové řízení probíhá v režimu správního řízení, my nejsme oprávněni v průběhu výběrového řízení sdělovat detaily ani jména do doby, než bude výběrové řízení ukončeno, nejenom u SÚKLu, ale u všech výběrových řízení vyhlášených podle v režimu zákona o státní službě.